scéna s Mikem Kornrem. House a techno. Každý pátek od 22 hodin. Scéna. Party začíná na rádiu Wave. Příjemný páteční večer s rádiem Wave a dvouhodinovkou Scéna s Mikem Kornrem vám přeje autor pořadu a samozřejmě tu nejsem sám, protože tuhle páteční noc budeme rozjíždět v rytmu hodně kvalitní house music, kterou do studia přivezla dvojice Paradiso Rhythm a Jacek, neboli zástupci košického labelu House of Unity. Kluci, čau. Čau. Já jsem opravdu hodně rád, protože se podařilo, že vám to hezky vyšlo s vaším programem Tour, jestli se to tak dá nazvat, těch několik vystoupení nejenom na Slovensku, v Čechách, ale dorazil jste přímo z Mnichova, tak rovnou jak bylo? Super. Super, Pro mě to bylo kulturně. Pro mě to bylo prvé hraní zahraničí a bylo to nejlepší hraní zatím. Takže ty vlastně do Čech jsi se dostal s hraním až po tý, co jsi se prosadil v Německu. House of Unity, já se přiznám, že před několika lety jsem narazil na tvorbu tebe, Davide, když ještě si vydával tracky pod jménem Embryo. A říkal jsem si, že to je zatraceně dobrý Chicagem ovlivněný zvuk a že jsem strašně rád, že vzniká takhle blízko. Takže o to radši jsem tě potom poznal, zahrál si s váma a budu se těšit na to, co předvedete dneska. Přibliž nám trochu vlastně tu partu a atmosféru kolem House of Unity v Košicích. Tak House of Unity vznikl jako vzniklo to ako vydavateľstvo v roku 2012, keď som chcel podporiť ľudí, ktorých hudba sa mi páčila. A automaticky som to pochopil ako jednu z ciest, ako ich podporiť. V 2013 sme začali, myslím, robiť prvé akcie, tak, ktoré sme robili v Košickej tabačke. A koncom roka 2013 sa ku mne pridalo pár teraz ľudí. Veľmi dobrých kamarátov. Jacek a dvaja ostatní a odvtedy sa to nejak rozbieha stále. Stále to ide, napreduje to. A House of Unity je, pokud sa nepletu, čistě digitální label. A myslím, že docela se daří rozbourat ten mýtus, že musíš vydávat vinily na to, aby si se s housem dostal s kvalitním housem ven, protože v tomto případě evidentně stačilo to, že prostě vydáváte dobrý tracky. Tak dúfame, že to dobre. Áno. To, že vydávame dobré tracky, to si samozrejme žiaden label nie je istý. Potrebuje nejakú podporu, potrebuje nejakú fanúšikovskú základňu, ktorá sa buduje a je to aj o kontaktoch. Každý ti hneď povie, že je to hlavne o kontaktoch. A keď už máš tie kontakty, tak tá hudba sa dostane ďalej. Počuje to ten, odporučí to tomu. A tak sa to dostáva mimo mesto, dostáva sa to mimo štát. A našťastie v našom prípade aj mimo kontinent. Čiže fanúšikovská základňa je aj mimo, keď sa vrátime k tej otázke, že label nemusí byť vinylový, aby bol zaujímavý. Super. A mne sa práve strašne líbí, že z celkový tý aury kolem House of Unity je to cítiť, že vás to strašne baví a že radi poznávate nové veci. A co mne osobne ešte na tom hodně baví, je to ten respekt k těm kořenům, protože je cítit, že z toho vycházíte a že si z toho berete to podstatný. Na House of Unity, kdo vlastně, kromě Paradiso Rhythm a Jacka, ještě vydal, nebo plánuješ vydat? Tak na House of Unity vydal vlastně každý host, který u nás hrál, mal niečo spoločné s labelom. Čiže mali sme tam Islandianov, mali sme tam Francúzov, mali sme tam teraz Nemcov, ktorí nás spätne zavolali. Mali sme tam Angličanov. Angličania síce nehrali, ale na labeli boli. Na labeli sú Rusy. A čo tam ešte máme? Američan. Američan, hej. Hej. A Slováci. Hej. No, samozrejme. A Češi. Jasne, Češi. Začal som s layupom v 2012. No, druhý release bol ja a on.
tam to propojení s tou českou scénou se mi taky líbí, že funguje. Vydal si na kompilaci Neo Violence, což je další spojka do Čech. A vy máte domovskou základnu, která si myslím, že také hezky funguje, a to je právě Tabačka v Košicích. Takže těch nocí je tam víc, kde se objevujete, a jsem rád, že to funguje. Jsme rádi, že se to konečně rozběhá. Po několik rokoch tam znova začíná fungovat klubový život. Nazvíme to tak. Pomaličky to jde, ale tak trvá čas s budovaním. 90-ky boli OK, potom to stoplo a teraz mám taký pocit, že to je naša úloha, že my jsme ta generace, my jsme tí ľudia v té generaci, kteří mají za úlohu to rozběhnout. Vychovat nových lidí. Nebojíme se. Čiže... To je hezká mise. Uslyšíme nějaké vaše nevydané věci, které teďka jste chtěli ve studiu a ještě... Možná. Je to možné, hej. A jak to cítíte? Mě baví ten zvuk, který prezentuješ jako Paradiso Rhythm, že je to takový jako současný špinavý house. Často si vzpomenu třeba na mýho oblíbence, což je MCDE, že ty konstrukce a zvuky, ze kterých vycházíte, jsou podobný, takže tam nějaká ta synergie bude. A Jacek zase nejenom podle obalu, ale takový jako špinavý Chicago, hodně hrátky se samply a hodně ulice. Tak. Amerika. Samplovačky, no. A hip-hop, punk, disco, veda diska. Super, a je to asi to, co uslyšíme teďka v tom přibližně 90-minutovém setu vašem společným. Jak vlastně to vypadá, když spolu hrajete? Hrajete, střídáte se po půlhoďkách nebo non-stop jedete, doplňujete se? Podle mě záleží od atmosféry, ale zvětša jdeme na ten back-to-back stále. Lebo naštěstí jsme dvojica, která se vě doplnit stále. Čiže jsme se našli. Krásný, takže ve studiu Rádia Wave na scéně s Mikem Kronem teďka hodina a půl s dvojicí zastupující značku House of Unity, tak se můžeme těšit na kvalitní house. Jdeme do toho.
like the wind blowing, like a universe in a calm. You know, like the wind when it blows, like.
posloucháte Radio Wave a na scéně právě v setu dvojice Paradiso Rhythm a Jacek a jejich značka House of Unity. Tak příjemný poslech. We'll be right back.
scéna s DJem Mikem Kornem.
and I missed you, babe. Yes, I did. When you left. Yes, I did. Yes, I did. Yes, and I yearned all week, babe. Yes, I did. For you to come. Yes, home. I did. Yes, I did. Yes, and I yearned all week, babe. Yes, I did. For you to come. Yes, home. I did. Yes, I did. Yes, oh, I did. Babe. You know I love you. Yes, I did. Yes, and I missed you, babe. Yes, I did. When you left. Yes, I did. Yes, I did. And I yearned all week, babe. Yes, I did. For you to come. Yes, I did. Yes, I did. And I yearned all week, babe. Yes, I did. For you to come. Yes, I did. Yes, I did. I said, babe. Yes, I did. Yes, I did. Yes, I did. I said, be. Yes, I did. Come. Yes, I did. Yes, I did. Yes, I did. I said, be. Yes, I did. Come. Yes, I did. I said, be. Yes, I did. Come. Yes, I did. I said, be. Yes, I did. Come. Yes, I did. I said, be. Yes, I did. Come. Yes, I did. I said, baby. Oh, baby. Yes, I did. I said, baby. You know I love you. Yes, I did. I said, baby. And I missed you, babe. Come, yes, I did. I said, when you left. Yes, I did. Come, yes, I did. I said, baby. And I yearned all week. Come, yes, I did. I said, come, yes, I did. Come, yes, I did. I said, baby. And I yearned all week. Come, yes, I did. I said, come, yes, I did. Come, yes, I did. Oh, baby. Yes, I did. You know I love you. Yes, I did. And I missed you, babe. Yes, I did. When you left. Yes, I did. Yes, I did. And I yearned all week, babe. Yes, I did. For you to come. Yes, I did. Radio Wave jako start páteční noci, scéna s Mikem Kornerem a tenhle parádní house živě ve studiu dvojice House of Unity, Paradiso Rhythm a Jacek. Yes, I did. Yes, I did. Yes, I did. Yes, I did.
Radio Wave, scéna s Mikem Kornerem a dneska prodloužený guest mix v podání dvojice Paradis Rajdem a Jacek, label House of Unity z Košic. Parádní house na všechny způsoby, tak máme ještě půl hodinky. Oh,
přesně takhle bych si představoval úvodní set víkendu, kdyby se mě někdo ptal. Tak to byla dvouhodinovka scéna s Mikem Cornerem, která hostovala tentokrát dvojici House of Unity, Paradiso Rhythm a Jacek Kluci, parádní set. Děkujeme. Bylo to moc příjemný a nakonec, nevím, jestli to byl záměr, nebo až po tý, co jsem se zeptal, tak zaznělo i docela dost vašich tracků. No. Jsou tam i remixy, všiml jsem si, že asi zakázky na remixy teďka chodí docela. No, trošku se to rozběhlo, hej. Máš za sebou, byl to první vinylový release, ten remix, co jsi dělal do Německa, tuším. Nie. Je to sublabel, který vydává digitál. Čiže na poslední chvíli se rozhodli, že to nevíde na vinyl, ale na digitále. A predposledný track, který šiel, je remix pre Interstate, který vyjde na kazete. ktorá sa rovnako ako vinyl znova dostáva do... Nie. Máš prosím tie kazeťák aspoň v aute ešte? No to nemám, budem si to musieť zadovážiť, lebo inak nebudem môcť počúvať svoju hudbu. Walkman. No, Walkman, hej, super. No, to sú doby, to vlastne... Tehdy jsme tam mohli v těch Walkmanech poslouchat ty hrané chicagské věci. Tak Jacku, řekni nám taky něco. No co dobré. Tvoje release taky zazněly. No, jeden, který vyjde na House Unity. Tak, těším se. Má to celkom dobrý feedback od lidí. Zatiaľ to nie je nikde vonku, ani žiadne na vypočutí, že nejaká ukážka, takže... Sme radi, že mohol prvýkrát odznieť tu. No, tejto show. Tak verejne. Premiérovo. Práda, to bylo v přímém přenose, každopádne streamovať to bude možný na věky věku přehrávači Českýho rozhlasu Rádia Wave. Davide, ty jsi zmínil, že se rozjíždí kromě releaseu a znalosti labelu taky booking. Tak máš nějaký hezkou cestu naplánovanou, nebo se to chystá třeba až na podzim? Viac menej asi na podzim, no. A budúci mesiac mám hranie v Strasburgu, ktoré mi vybavil ten chalan, keď som tam naposledy hral v roku 2014. A ten chalan by mal nejak zastrešiť aj mňa a do budúcnosti prediskutujem aj Matúša na zahraničné hrania. Kto je Matúš? Jaceka. A pokud posluchače pěkně rozparádil ten váš set tady ve studiu, tak ještě dneska připomínám, že můžou dorazit do pražského Groove Baru, pokud to nemají daleko, tak určitě budete pokračovat do rána. Do rána bělo. V té náladě a zakončíte tím svoje krátký turné po několika zemích. Tak na co byste pozvali na House of Unity v blízké budoucnosti? Tak do tabačky na letné party, ktoré majú určite svoju atmosféru, ktoré budú teraz ale krátšie, budú to viac menej denné party, nebude to žiadna nočná divočárna. To sa k letu hodí. Áno, presne. Tak ako sme začali minulý rok, tak budeme pokračovať v letných akciách aj tento. Takže pár akcií určite bude. No, asi bez mňa. Asi dám takú prestávku, asi 10 mesačnú. A využiješ ji aspoň k práci ve studiu? Určite. Budú nejaké novinky, nejaký hot. Nemôžu nadávať, takže... Hot stuff. Takže určitě sledujte House of Unity v klubech a na webu a pokud chcete taky část té skvělé produkce vlastnit, tak na Bandcampu. Správně. Super, House of Unity na rádiu Wave v dvouhodinovém setu a kluci, ať se moc daří. Děkujeme za pozvání.